Dobré ráno, já vás vítám u nového vlogu. My už jsme na tom výletě tady v lesoparku Letňany. Je to tady úplně super zatím. Akorát jsem si nechala sluneční brýle na střeše auta, když jsme nastupovali, a pak jsem při rozjezdu slyšela takový divný zvuk a došlo mi, že jsem si je tam zapomněla. Bohužel to nebyly ty levné brýle za stovku, co mám, ale byly to Ray-Bany za 3,5, tak nic, no. A teď jsme byli tady na tom hřišti, to je takový letadlo. A pokračujeme dál. No, trošku mě to chybí ty brýle, protože svítí docela dost. Ale jsou tady parádní cesty. Je tady taková cyklostezka, takže tady jezdí právě spousta lidí na bruslích. A pro kočárky úplně parádní, prostě trasa i pro odrážedla. Filipek jel na odrážedle a teď se chtěl svést v kočárku. Takže tak. No, není to hřiště, dětský hřiště, ale Filipek se chtěl podívat na pneumatiky, tady jsou. Ano, to je od auta, kolo, že? No, tohle není kolo, ale chápeme. Ano, to jsou kruhy, mám tě tam zavěsit? Jo. Hop, nedosáhneš tam, zkus. Nedosáhneš? Myslíš, že tam, abys tam vylezl? No, tak já tě jdu radši chytat. Vážně tam letí vzducholoď? Nebo se mi to zdá. Chápete to? Tam? Je to vzducholoď, Fili? To je obrovská, že? Není. Není? Už ji nevidíš? Je tam. Panečku, tady je podívaná. Hodně letadel tady lítá. Viděli jsme i přistávat, takový malý spíš teda letadílka, protože tady je letiště Kbely, Letňany, něco takového. Takže super taky, pokud mají děti rádi letadla. Ale. Moje 33. narozeniny. Vyfoť a sdílej, OK? Pojede vlak. Filipku, je vůbec možný, jaký my máme štěstí. Tady je to samý letadlo, podívej, kamínek. Někdo měl 33. narozeniny. Tak to nasdílíme. A tady pojede vlak, no tak to já ti musím vyndat, počkej. Uvidíme ho, uvidíme ho. Wow! Ahoj! Už jsi do kočárku? Jsi nějaký jako převlakovaný s tím tátou? Byl to vláček? Tato. Ano. No a ještě tady v rámci toho lesoparku taková jako poznávací část pro děti. Tady to chytni. Tak. A bouchej. A můžeš do toho mlátit, jak chceš. Ano, je to srandovní. Vydává to zvuky, že? Hraje to písničku. Arone, ty tady máš klacíku. Ten má klacíku, že? No, to je paráda. Jsi zamotal? Pozor, jsi zamotaný. Chytni to na konci. Ty to neuneseš? Docela těžký. Tak schválně, kdo si taky pamatuje? Nevím, proč je to furt tak děsí, ale dělali jsme to vždycky na táboře, když jsme byli malí. Že jsme se toho dotýkali a ono nám to lupalo v rukách. Chceš to zkusit? Ne. Ne? Ne. Jo? Tak jo. Tak dívej. Tady to nic neudělalo. Počkej, já ti najdu nějakou naducanou. Tady, hele, pojď sem. Tady této se dotkni. Této. Nic to neudělá. Počkej, tak. Zkus. Tuto zmáčkni. Zmáčkni tuto. Ale zmáčkni tak prstíkama. Už to prasklo, že? Co tam máš? Toast? To nemámi. Mimi, máma. Snědl si mámin toast?
Ty uličníku. Tady já mám. A máš limonádu? Jo. Hasiče tam máš, ano. A pak to máš i rychlý auto v kočárku, ano. Je rychlý auto. Jsme tady v Malešickém parku. Odpoledne už máme po spánku a čekáme, až přijede Tomáš. Myslím si, že teďka dorazil na nádraží. Takže se za chvilku potkáme. Potkáme se s tátou. Já se hlásím, jsem zpátky z Brna a rovnou jsem tady přišel do takového piknikového módu. Ale nedomluvenýho. Nedomluvenýho, náhodnýho. Co ty? Kdo jsi to našel? To není od nás. Mám jít s tebou? Jo. Ty jsi proběhl tou fontánou, viď? Tam tou fontánou. Má smutný oči. Udělá smutný oči. Vítám vás do totálního procesu chaosu a balení. Tomáš zrovna vysává, ještě uklízí. Je neděle, takže zítra odlítáme. Ráno, nebo dopoledne, kde je ten Filip. Není, doufám, na balkóně. Ne, dobrý. Hrozně prší venku. A už se tak jako pomalu valíme, dáváme si to všechno na hromádku, kontrolujeme, jestli máme všechno. Nebo teda to dám zatím já. Takže přemýšlím, co všechno musím vzít, abych nezapomněla. Takže už tam mám veškeré propriety na opalování, po opalování a tak. Pro sebe, pro Tomáše, pro Filipka. Ještě potřebuji dětskou lékárničku, takže se jdu podívat, co v ní mám a co potřebuji doplnit. To určitě musíme vzít. Snad jí teda nebudeme potřebovat. Co nejí? Filipa? No na gauči, ne? Ty, co tam děláš? Ty děláš hají? Jo. Ale prosím, jdeme. Můj bunkr. Ty jsi udělal takový bunkr? Já si vezmu dva ručníky, ty jenom jeden? Ano, jsem si vzala jenom jeden, protože tam budou ručníky i osušky v ceně. No ale co když... Co? Vyrazíme někam na divoko. Nerozumím. Si nemůžeš vzít jejich bílou osušku. Oni mají hnědý na pláž. Tak jo. Já jsem si vzala jeden. Na to tvoje divoko, ale... proč bys jsi nemohl vzít z hotelu ručník? Nemyslím bílej, co je na dosprchy, ale oni mají osušky v ceně. Problémy balení. Tak, já už mám zabaleno, tamhle. Filipek si asi bere auto. Tady si začal balit Tomáš. Tady ještě ta lékárnička, tady bereme bábovky. Tady máme nějaký věci jako plavky a tak, ťapky do vody. Co? Vláček. Ano. No, jak to, že tam nejsou koleje? Jsou tam. Tady. Ty hledáš ten druhej? No, ten nevím, kde je Percy. Percy nevím, kde je. To budeš muset najít Percyho. Tady mám zabalený batoh, kde máme všechno nachystané. Tady roušky, respirátory. Tady... nějaký to papání, tady složku se všema dokumentama, co budeme potřebovat, s pasama, peněženku a tak. Tady ještě nějaký knížky, novou hračku, trolejbus, to ještě Filipek neviděl. A ještě tam dám zítra pití. Protože mlíko, ať už mateřský, nebo umělý, nebo i voda a takovýhle nějaký jídlo, který je jako pro dítě, tak vám pustí i přes kontrolu. Což je fajn, že to nebudeme muset řešit tam. Našel jsi? Je tam, Percy. Jinak to je můj nový baťoh, co jsem si koupila. A zatím páže dobrý. Takže to si berem. Ale teď nás bude čekat odvoz Aronka na prázdniny k Jirkovi a Kikao. Vezmeš si tenisák? Vezmeš si tenisák sebou, jo? Aron už je tady zbalený. Našel jsi ho, ano, našel jsi ho, ježiš, když vidím Making a Murder, fuj,
tak strašný příběh. Ne teda o tom, že on by byl strašný člověk, ale jestli to nevíte, tak byl neprávem odsouzený a seděl 18 let. A teď sedí znova a vypadá to, že je zase neprávem odsouzený, takže v tom je to děsivý. No je to tam rozbitý ten vláček. Musíme to spojit, mám ti to spojit? Jo. Okay. Tata ne, tata. Se teďka balí, že? A pojedeš se mnou zavést Áronka? Pojedeme se podívat za tetou Kao a s tejdou Jirkou? Dobře. Dáme jim Áronka. A co uděláme? Mrkneme se na novou terasu? Ne. Já jsem tě viděl, jak chtěl čůrat na ten jabůrek. To mu musíš říct, kam může. Tak už pomalu, ty. Už pomalu předáváme. I s otočkou. Ano, ano. Tady. Novým páníčku. Takže říkala si jednou denně venčit. Jednou denně. Nebo to špatně? Jídlo. Ne, dvakrát. Jídlo, když, tak jíme my. Jo, aha. Je za obdené jídlo. Obdené jídlo. Arne, ty se vrátíš. Budeš ne. Poloviční. Ne, nebo spíš ne. Naopak. Většinou, když ho... Ne, ale většinou, když ho někdo hlídá. Je. Tak bude přibere, ne? Teď jsem, pamlsky jsem zapomněla dát. My máme nějaký. Tak to nevadí. Ono to jako jemu to neuškodí. No, nás má rád. Ty to jo, on bude. Počkej, to budeme aportovat. Jirka říkal, že ho bude hladit, tak to vás bude mít hodně rád. Ještě se těším se. Tak, Tomášova a Filipkova část vypadá už taky ready. Takže se blížíme do finále. Už to jenom dá do kufru. Kluci do veště. Tady ne, tenhle ne. Tady kluci do veště opravovat mašinky, já to oddělávám, protože Filipek nemá plínu, tak aby nebyl vidět třeba zadek. Takže kluci jdou ještě opravovat mašinky. Každopádně, já budu stříhat tenhle blok, abych ho ještě mohla na zítra nachystat. A tak. Takže, pokud se vám tenhle blok líbil, že už to znáte, můžete dát like nebo ho sdílet. A další vlog bude teda za týden a něco. A bude to vlog z dovolené, tak se můžete těšit. Mějte se krásně, užívejte. Tady to počasí, co bude. A uvidíme se příště. Ahoj!